tady to světlo dát, aby to viděli. Takhle, takhle, takhle. Tak. Dobrý. Tohle blíž. Dobrý. Takže, čau všichni, já jsem Sinister-san a v dnešním videu se podíváme zase pro jednou na Endra. Tentokrát ne kvůli Clipperu, ale tentokrát kvůli něčemu úplně jinému, a to jsou silikonové válečky pod bed. Takže intro, sponzory, což je 3D Fan, a jdem na to. Teď, když budete odebírat můj kanál a vložíte slevový kupon Sinister5, získáte navíc slevu 5% na celý nákup. Takže běžte a nakupujte. 3dfan.cz. Od tiskaře pro tiskaře. Takže spousta lidí se mě ptala, co si myslím z dlouhodobého hlediska o těch silikonových válečcích. No, ty silikonové válečky, spousta lidí se ptá, jestli je to dobrý, jestli to není dobrý, jestli nejsou lepší ty pružiny standardní, ty žlutý, nebo ty červený, nebo modrý, nebo jaký jsou to vůbec. Vím, že jsou žlutý, ty jsem měl. A musím jakoby jednoznačně říct, že ty silikonové válečky, silikonové distanční šroubky, nejsou šroubky, silikonové distanční sloupky jsou vážně super. Protože, řeknu to takhle, když si do toho bedu drncnete, tak se to ani nehne, jo? Si nemůžete rozhodit vlastně tu kalibraci, si nemůžete rozhodit, protože vlastně s tím nepohnete, to kolečko se nehne. Jo? Když to u těch pružin se stávalo, že ta pružina nebyla úplně jako stlačená, byla jenom jako, že pružila furt, protože proto je to pružina, že jo? A vlastně ta pružina se dala zmáčknout ještě, to kolečko se tady uvolnilo a pootočilo. Buď tak, nebo tak, jo. Takže ty silikonové distanční sloupky jsou vážně super. Protože opravdu od té doby, co jsem je tam dal, tak to vlastně ten leveling drží tak, jakou má, jo. A není s tím vůbec žádný problém, jakože vůbec žádný. Jo. Je to jeden z těch levných upgradeů, je to úplně super duper. Vlastně Radek je má na 3D Fan e-shopu víceméně za dost dobrý peníze, ty sloupky. Jediný problém při té instalaci těch sloupků je ten, že vlastně tamhle ten vzadu, jak je tam ten plast na ten kabel, tak ten se musí říznout, jo. Ten se musí říznout nožem třeba v půlce, aby prostě to tam vycházelo. Ale to je jako jediný problém. Jinak za tu cenu
Ti nevím přesně, za kolik se prodávají, ale já jsem je kupoval nějakých 160, 170, něco takového. Je to fakt jako super upgrade a od té doby jsem neřešil, že bych měl špatnou kalibraci, když jsem ji nastavil. Což je velmi, velmi dobrý. Vlastně ty sloupky se takhle hezky jakoby stvrknou a drží jak židovská víra. Jako víra v 3D fánové. No. Můžete vidět, že opravdu hejbu i s tím profilem, tady s tím vozíkem. No, takže super. Žůža. Přemýšlím další video vlastně o Andrew, bude asi tady zase softwarový, o tom Clipperu. My jsme se s jedním kámošem bavili o tom, že ten Clipper je sice super, ale že prostě s ním furt něco je. Jo. Když se udělá aktualizace, tak tam třeba některé věci nefungují, nebo to píše chybu a tak, jo. Takže nechci to úplně hanit, ale je to takový... Víte co, já jsem na Merlince udělal firmware, nakompiloval jsem ho a v podstatě jsem přes Octoprint, tamhle mám Raspberry Pi 4, na kterým běžela Octoprint, teď tam běží Homebrew server, ale to je vedlejší a vlastně od té doby, kdy jsem to nakonfiguroval, ten Merlin s tím Octoprintem, tak to prostě běželo. A nebyl s tím problém. A tady s tím Clipperem, jako nevím, no. Je teda pravda, že je to první jakoby zkušenost s Clipperem. Ten Octoprint s tím Merlinem jsem dělal třeba 4-5 let. No, spíš 4 roky. Jsem ho kompiloval na různé desky, různý tiskárny a prostě mám ho prostě vypilovaný, jo. Kdežto ten Clipper mám teď vlastně jenom na tom pedu a je to takový zvláštní, no. Takže o tom Clipperu bude nějaký další video, až budu mít chuť ho vůbec natočit. Jo, ale ty sloupky jsou fakt super a za všechny prachy. Jo? Takže pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, sdílení kanálu a samozřejmě pište dolů komentář, jak se vám nelíbí to, co říkám o Clipperu, jak se vám nelíbí tady nějaké moje hodnocení, moje zkušenosti a tak. Nebo naopak, jak se vám líbí ty videa. Začal jsem je dělat víc freestylově, takový víc jakoby vlogovější, než jakoby to, že to tady jen tak strojově odkecám. Snažím se do toho dávat jakoby víc sebe v těch videích teď v poslední době. Jo. Aby to bylo takový příjemnější, takový ličtější. Jo. Takže jo. Takže u nějakého jiného videa, tady tím peklostrojem, tady s tím fusionem, zase Chavez. No, anebo u Bambulabu. Tak jo, ať to tiskne tady na tom.